Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska tady budu hrát s Brusonovou minihru na Hypixelu. Jmenuje se Pixel Party a vůbec nevím, co to bude, prostě jenom vím, že to je nová minihra, tak ji tady dneska odzkoušíme. Takže nevím, jestli ta minihra bude dobrá, jestli bude špatná, to tady dneska zjistíme. Jenom, takže já už nebudu zdržovat, dejte like, dejte odběr a jdeme na to. Jenom, Pixel Party, jako já vůbec nevím, co to bude. Něco s hudbou asi? Taky, zajímavé. Já jako si jenom vím, že tady je nová minihra, úplně všechno, co vím. Takže jako já tady to všechno vidím teďka poprvé, ani se nedívám na žádný video o tom, ani na žádné jako něco, o čem to vůbec je, já vůbec nic nevím. Takže očekám, že první hru budu asi úplně mimo. Hypixel Pixel Party, ok, tohle vypadá zajímavě, je tady 16 hráčů, bude to jako party games možná? Něco s troškou hudby, protože, pane bože, byla to tady jako nějaká diskotéka, jako nějaký klub. Postavte se na správnou barvu, abych nespadl. Žlutá! Oh, počkat, tady to znám! Teď to už jsem hrál, to je na tom kanále. OK, je to úplně stejný. Všechny barvy zmizely, jenom žlutá ne. OK, teď to už jsem hrál. To jako je taková tady jedna minihra na tom jednom serveru. Na Hiveu. Block Party se to jmenuje. Proč se to jmenuje Pixel Party? Aha! To je úplně to stejný. OK, a to je hrozně dobrá minihra, takže proč ne? A tam vidím i speed. 6 sekund. OK, když to bude zrychlovat. O, power up! OK, Dark Grey. Je tady to ona? To je ona, dobrý. Vždycky je dobrý ten blok položit, protože nějaký ty hnědý jsou hrozně podobný. A vidíte, tady ty hráči se nachytali. Jo, tady to je dobrá minihra a já jsem v ní taky docela dobrý. Takže možná, že nebude úplně tak špatný první pokus. Jsme na světle modrý teďka. A někdo se vrá power up, tyvo, já chci zkusit nějaký power up. Ty vogo, černá. Stíhám to? Jo, dobrý. No černá, ty vogo, to je taková prostě tmavě hnědá. Ty barvy tady toho kleje jsou hrozný. Ale ne, Ježíš Maria. Co tady to je? Zelená? Tmavě zelená, dobrá. Pohoda. To jsme zvládli, já klidně to přeskoučím, i když je tady Void, tak jenom trošku. Tady zariskujem. Ježmarja, to bude něco úplně na kraji teďka. Sion? OK, to je tady úplně na kraji. Kolik tady máme hráčů? 11, tyvo, tady toho hráčů docela jde. O, někdo spadnou, tak už jenom 10. A tady to vypadá, že v tom hráčů se je docela dobrý. Light Grey? Je to ona tady to? Jo, to je ona. OK, OK, nikdo nespad, ty vogo. Tady jsou hráči nějaký dobrý, to není jako na tom serveru, je to bylo předtím, tam vždycky hrozně lidí vypadlo. Dobrá, chci sebrat nějaký power up, se budu dívat, jestli se teďka nějaký nespawne? Ne, nic se nespawnulo. Okay, co hrajeme teďka růžovou, to je tady ta? O, jeden spadnul, on stál na tom, ne? Ale možná, že ne. 9 hráčů zbývá. Round speed 4 sekundy. Dobrá, pohoda, hele, občas to já rád hraju takhle tady v tom módu F5, protože je vidět víc toho, víc těch bloků, takže na to je dobrý. Samozřejmě modrá, to je tady ta pohoda. Tak, ty vole, tady to někdo jen tak stihnul. Tak jo, další round. Je to 13 25 roundů. To je tady ta, ty vogo. O, někdo spadnul, s bohem. Jo, ty někde nějaký power up, já tady žádný nevidím. Blue, light blue přesněji. Oh, ježiši chudák, ten spadnul, nedržel shift. Tak teď to bude žlutá určitě, to je jenom tady na okraji, černá. Tak je tady ta. O, round speed už je 3 sekundy. To začíná být hodně rychlý. Tak 2,5 už jenom. Žlutá, ale ne. Hop. Ty fuku, to bylo těsný. Oh, hodně hráčů vypadlo. Už zbývá jenom 5. Pavrap se spawnul. Tamhle, ne, někdo se bral. Light Grey, to je tady ta. Pane bože, to je tolik barev. Jako to bude teďka. Sion, to je tady ta. Dobrá, už mám 3 hráči. Ty fuku, že vyhrál moji první hru. Sion, fuku, to je málo. Tak pojď, už jsem v top 3, ale to už je docela, to je docela dobrý, já to už hraju poprvý. Blue. OK, nice. O, ten to stihnul jen tak, šéf. OK, když má round speed 1,5 sekundy. Magenta? To bude tady úplně všude, tak to je easy. OK. Red? Kde je? Pane bože, ne! Druhý nebo třetí místo. Nevadí, hele, nevadí. Na to, že to byla moje první hra, to je dost dobrý. Tak jdeme znovu, hele, teďka jsou na výhru. No, OK, teď maximální soustředění, už vím, o čem to je, už nemusím o ničem pochybovat. Teď to minihru dobře znám. Teď to chce, jak jsem říkal, maximální soustředění, nějakou epickou hudbu. A tolik hráčů vypadlo! 6 lidí zbývá! Tady mám šanci vyhrát, tady mám velkou šanci. Pane bože, nádhera. Oranžová? OK, what, oni jsou zmatený. Protože je dobrý vždycky ten blok položit vedle té barvy, na který stojíte, ať jste si na 100% jistý. Ty barvy tady klamou, to není ona, ne? Ty vogo, já nevím, buď jsem barvoslepý, nebo to není ona, dobrý. Power up, ty vogo, no tak. Ne, proč se nikdy nespawne u mě ten power up? Tak mám tady zelenou, to je pohoda. 6 hráčů, tolik tady lidí vypadlo. To je neuvěřitelný, OK, lepší šanci už mít nebudu. Co máme teďka za barvu? Modrá, power up, tamhle. Jdu pro něj, jdu pro něj, jdu pro něj, jdu pro něj. Pojď, ne, zelená, stihnu to. V tamhle ten šéf. Byla špatná zelená. To je ten, co sebral ten power up, no to má za to. Tamhle, počkej, teď ho seberu já. Teď někdo nestihne. Pojď, mám ho. Dobrý, co jsi ho dostal? Asi train, protože budu počet nějaký barvy. OK, tak to si budu šetřit ještě na nějaký takový ten důležitější round. Zbývá teda 5 hráčů. Kdybych vypadl teďka, tak to je pěkná pozice, ale já nevypadnu. Purple, to je tady ta tmavší. O, někdo se nachytal. No jo,
Ty barvy jsou zrádný. Dobrá, 4 hráči modrá, to je tady ta. Pořád mám ten power-up. Power-up se spolu další? Seberu ho? Ale ne, já mám dýni. Ok, takhle nic, takhle to je v pohodě. Budu hrát takhle. Dýni mě nezajímá. Už mě zmizí snad? Jo, dobrý, už mě zmizí, to na jeden round. Díky bohu. Je dobrý to hrát tady z toho pohledu. Soustředit se, hele. Nesmím pro ty power-upy moc riskovat, abych hlavně to přežil a vyhrál. No to tady jde. Tak žlutá, ok, tak to je jasný. Co je tady, hoši, nechce někdo spadnout? Tady se můžu trošku proběhnout. Tak okay, už se to začíná zrychlovat, už možná použil ten power up někdy. Sion, tak to je jednoduchý. Ok, oh, já jsem vyhrál. Ne, dva hráči byli úplně v rohu. Je to 1v1. Probože, druhý místo budu mít nejhůř. Ok, 2 sekundy, teď to použiju. Nice. Barvy tady padají z nebe. Light grey, to je tady. On si byl ten power up. Nevím, co to je, ale co to drží v ruce? Toho se power up. Ale ne, tady to bude světle zelená, červená. Pojď, ježiš, to bylo těsný, mám power up. Co to bylo? Nějaká kráva spadla. Ok, co to bude teďka žlutá? Oranžová? Ale ne, já jsem v prčicích, ok. Ne, druhý místo jsem neměl šanci doběhnout na tu oranžovou. Do prčic. Ok, druhý místo, ale pěkný, hele, posouváme se, minulé to bylo třetí, teď druhý. Teď, to bude první místo. Vydáme ještě jednu poslední hru. Tak jdeme na to. Dark Grey, otejte ta na kraji, tady vypadne za stolik hráčů, to úplně stejně jak předtím. Hodně hráčů vypadne teďka, hodně. O, jenom 3 tentokrát. Ok, jsem to trošku přecenil. Power up. Ok, ten nestíhá, tam už někdo běží. Cyan, tak to je jednoduchý, teď se nikdo nevypadne. A teďka jsou pro první místo. Power up? Kde? Tady můj. Yes. Kráva, ona vybouchne za chvíli, to je utíká. Yes. A je tady Cyan. Dobrý, co tady máme teď? Black? To je tady ta, ty bohu, já jsem poslední tady na jeden blok. Vypadne někdo tady? Nikdo nevypadá, tady jsou nějaký dobrý hráči. Černá? Ale ne, to je úplně na rohu. To nestíhám. Pojď. Hop. Ty vogo, tak to bylo těsný. Dobrý, ale dva hráči vypadli, ale čím těžší to bude, a já když to zvládnu, tak to je dobrý. To vypadává co nejvíc hráčů. A tady je teprve jenom round 6? Power up? Někde? Poblíž mě? Ne. Cyan, to je kde? Tady. Dobrý, hlavně nezabloudit při hledání barvy. Teď nikdo nevypadává. Purple, to je ta tmavší, to je tady ta. Ježíš Maria, já jsem se nějak pohnul hodně, ok, dobrá. Dva hráči vypadli, krása. Mě se tak líbí, když někdo vypadne. Dark Grey, to je tady ta? Dobrá. Tak já bych si myslel, že dokud to je takový ještě pohodový a moc hráčů vypadá, tak by se to tady mohli trošku užít. Trošku tady zašiftovat, zatančit, přece je to jenom minihra o tančení, že jo? Tak, no jo, zašiftem tady. Bílá, to je tady. Než mi tamhle někdo skáče, že jo, kdo neskáče, není Čech. Jedem. Jo, už bych se nezačít soustředit, to začíná být docela těžký, light blue. Ok, tak je to jednoduchý. To je škoda, že v Minecraftu není víc tanců takových různých. Cyan, to je tady ta? Ok, už se začínám soustředit, už je round speed 3,5 sekundy, už to začíná být seriózní. Už jenom 3 sekundy, no jo. Pojď žlutá, pohoda. Power up, on byl přímo ve mně a já jsem ho ani nesebral, tak to už by nemohlo být lepší, ale stejně jsem ho nesebral, no. Bonbon 21 ho sebral a jde, že mi nějaký Čech. Co máme, light blue, to je pohoda. A pořád zbývá 7 hráčů, to je docela dost. Teďka možná někdo vypadne, no jo. Wow, to je těžké, někdo napsal. Teď to bude světle modrá. Dark Grey? To není tady ta! Ne! Pane bože, jeden týpek to vážně vyhrál, ok, no tak. Ale ne, jsem si splet ty barvy. Já jsem ji tam viděl, jenže už nebyl čas na mě doběhnout. No, ale to nevadí, na to, že jsem to mini hrál poprvé, tak to byly docela dost dobrý umístění. Takže pokud se vám to líbilo, tak dejte like a samozřejmě taky odběr. A to je všechno, uvidíte se příště, naschledanou.